Otočice, Slovensko, gratulujeme. A už jde máme v finále, pár číslo 68, policie Klimek, Viktoria Jalovna, KSM Lík, Rakov, Polsko, gratulujeme. Vše je připraveno, váš první finálový tanec, vás hodně štěstí. Yeah.
páry mluví o největší úsilí v tomto finále, úsilí té dospělí. V tomto finále hráči čtyři páry, jak už jsem řekl, a vás si představíme, pár číslo jedna je úplně v jiné kategorii, protože v této kategorii tančí pán číslo 52, to je Kasper a Kateřina. Professional Dance Sport. Druhý, které představím, jste daleké v Olomouce, přijeli Jakub a Ester, kteří Olymp Olomouce. Co to je za dosud? A pojďme k tanci čtvrtému slovoxtu. Mixed up.